Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Ano, ano, za Skaveny. Bitva úspěšná, druhá bitva úspěšná. Konečně jsme dobili pevnost úsvitu, zničili frakci, ty tady ještěrky si tady o něco snaží, nevím o co. Klanové posily samozřejmě jako vždy pozdě, ano, klan Mordkin a klan Tvůrců se tady plaví na svých parnících a my už jsme dávno dobojovali, tak teda, že jsme to zvládli. Jsme teda těžce poškození, nebo poškození, no zranění, naše regimenty jsou zdecimovány, ale já myslím, že nebudeme muset úplně spojovat teďka, aby jsme se vyvarovali nějakým nepříjemnostem, co se pojmenovávání týče. My doplníme, nebo tady vybereme Thrynovi bod schopnosti, Thryn jako válečník, hele, že já přemýšlím o sesovalým, anebo o nějakým tady, ale armádu by mohl, pro klanový krysy armádu, hele, dáme mu armádu, on zatím nic nemá, ještě on je teprve, jo, on je teprve trojka. Tak to jo, tak to jo. A Kontagi, mně se nelíbí to jeho jméno. Ten vypadá tak jako to je nějaký inženýr, takže to bude nějaký myší MacGyver. myší koumák. Bude to strašně drsný jméno. Na žádný lepší jsem teďka aktuálně nepřišel. Tak, nakonec se to docela hodí, to, ale jenom někdy. Dáme mu nějaký kouzla, protože z něho bude teda kouzelník asi, on bude částečně asi v obojí, ale smrtící šílenství, bonus začelní útok. To zblízka je dobrý, umění učit psychologii, skavenské sežehnutí, nemůže se pohybovat, kouzlo kvílící varpová vychřice. Kvílící chaotitová, mimochodem, vychřice, to se mi líbí, to se mi tak líbí. Až si to možná vezmu. Tak. Já se můžu pohybovat akorát tady s Thrynem, ale toho necháme tam, kde je. Bude hlídat Kvíka, protože ten je podsuchaný. Tak, otvor hubených. V otvoru hubených můžeme leda vylepšit. Tohle já jsem zjistil tady po Šunkově připomenutí, že jsem zboural zdejší. No, ono se teda postavit ještě tohle. Velitelství klanu Mors. Já jsem to zboural s tím, že to je pouze jednoúrovňová budova, že mi to brání ve stavbě víceúrovňových budov a že jediný, co to vlastně umí, je, že můžu stavit klanové krysy, ve kterých není žádný rozdíl teda mezi normálníma tady klanovými krysama. Ale jak si jsem úplně slepoň po nějakých x dílech natáčení přehlídl to, že generuje 3 potraviny, 300 peněz, 13 růst, zkušenosti pro naverbované jednotky, příjmy ze všech budov 75%, minus 30% na verbování a zajišťuje posádku. To je prostě bomba. To je prostě bomba. Co je tohle? Bez nákazy. Neposkvrní. Nákazy obrněvěřní právě. No. Takže já to budu muset asi rychle postavit. A potřebujeme 4 přebytek, což bude trvat teda pár kol ještě. A já se divím, proč mám furt tak málo potravy. No, mimochodem, jako pokud byste si chtěli vždycky... Tahle kampaň je zpočátku těžší, jo? Oni uváděli, když jsem to zapínal tam, že to je jakoby, že to má těžší, že to je těžší kampaň. Já si to dělám teda jenom těžší a těžší. Ach jo. Tady nám bliká nějaká bitva, to je nějaká osudová bitva vlastně, že jo? Není to ono, vyvinuli jsme novou technologii, jasně. Jo, to je nějaká ta...
Jo, jo, to je ta úkolová bitva. Dobře. On to obsadil, ten... No vidíš to, on to obsadil. Pak si to užij. Tak. Já mám nějaký pocit, že na nás nikdo asi útočit nebude, že? Tak můžeme jít rovnou. Dobře, co to je za bonus? Což je příjmy, dobře. Jo, takže my budeme muset tady, máme přebytek 3 teda, 8 kol přebytek 2, to je otřes. A já už tady ale nic bourat nebudu. Já už to nechám bejt. Se úplně jako nepovedlo. I když ty bláho, kolik to je jídla? To jsou 3 jídla, co? Ty morový mnichy teďka v nejbližší době nebudu ale potřebovat. Nebo nebudu je verbovat, protože na to stejně nemám moc prachu, abych si je udržel. To je 3 jídla, tyjo, to mě zachrání. To zbouráme. To je zásadní chyba moje, že jsem nečetl. čtěte všechno. Všechny popisky, já se to odklikal, že jo, vím přece líp. To zmizelo. To je úkolová kampaň. Zajímavé. Technologie, rychlost pro pěchotu, to není špatný, zkušenosti jen pro noční běžce minutové při navrbování, taky není špatný, náklady na udržování pro noční běžce minutové běžce, náklady na verbování pro noční běžce minutové běžce, rychlost pro pěchotu, udeř a uteč, dobrá taktika, tady postavíme, Thor Surpindaru by to chtělo postavit taky něco verbovacího. Uvidíme Sotekovy jeskyně, protože verbovací můžeme postavit v Sotekových jeskyních toto. Co nám přidává tohle? Růst. A navíc je to blízko tady téhle provincie, takže tam můžeme verbovat v klidu. Co jiného bychom tady mohli postavit? No v současné době vůbec nic. Kromě tohle veřejný, tohle nemá cenu, tohle jsme tam postavili kvůli růstu. Můžeme pak bourat příjmy ze všech budov, všechny oblasti v této provincii plus 60%. Příjmy jsou 130, to nám moc peněz jako nepřidá. No. Jako přidá něco, ale ne úplně, že bychom se z toho posadili na zadek. Koukám, že ty jsi si to tak všiml, že všechno generuje příjmy, všechny budovy v podstatě. A budeme tady verbovat noční běžce. Ty se mi strašně osvědčili, noční běžci. Tak. Tohle se bourá, tohle posuneme a jdeme na to. Jo. Už je to, že tady je těžký začátek za tuhle kampaň, tak já jsem si dal tyjo ještě těžší. Hele, ono se to posouvá. Ono se to posouvá, ta bitka. Ajajaj. Se nemůžeme ještě vysadit, protože... Je dobrý, že se můžeme pohybovat takhle rovnou, že nemusíme čekat. Myslím, že v předchozím... Bylo to tak? Že jsem nemohl pohybovat dvě najednou, že jsem musel počkat, až jedna se dopohybuje. Nevím. Tak to tady postavíme. Jsem si fakt nevšiml tohle, ty bláho. To jsou taky chyby, které vás můžou stát celou sérii a málo mi, že jako stojí nebo stály. No, příští kolo už budeme na tom na 20. Ty bláho, my potřebujeme vybojovat bitvu. Rychle nějakou. Já možná budu muset pospojovat. A dát to a to co má Thrin, tak dát Kvíkovi. Jak to uděláme? Děláme to nějak, musíme to nějak udělat. A ještě tady do toho akorát kašlu. Musíme to nějak vymyslet. Dobře, tohle to je, kde se to jmenuje, zbroj z chátu, ale prdla je tady.
Jasně, to dostává Kvík. Konečně zahnal Kvík vojevůdce z nepřátelného klanu do kouta. Oh, z nepřátelený klan. To znamená, že bychom mohli třeba posunout nějakým způsobem se tady v oblasti těch klanů. Dobře, my budeme spojovat, přesouvat, doplňovat. Tak, kopí morů a znetvoření myšáci. Kopí morů. Takže znetvoření myšáci si ukládáme. Respektive neukládáme, protože to přesuneme tady. Znetvoření myšáci. Tak, pardon. Klanové krysy se štíty, ty máme jenom jedny, to je škoda, ty možná nahradíme, ty dáme asi tomu, dáme je Thrinovi a nahradíme je něčím jiným. Tady požírači uší se spojí. Vy se spojíte s tímhle, tak. Dobrý, požírači uší. Možná nebude potřeba ani nikoho to. To je tak nějak všechno, co můžu doplnit. Tohle spojovat nechci, kvůli tomu, že nemůžu naverbovat nový. Jasně, jsem v pochodovém stejně. Já je nemám, že jo? Myslím, že... nemám je. Že je nemám? Že je nemám ještě? Kde jsou? Tady jsou. Krysí zlobři. A jsem stavěl morový mnichy. A vidíte, to možná postavíme krysí zlobry, ale... Já nevím, mě lákají ty morový mniši docela. Jenže vy jste si vybrali zase miliardu pojmenování pro zlobry, no. S váma těžký taky hrát, to je hrozný. My se zlepšujeme. Oni potřebují trošku ukázat... Že mají důvod se spojit. Nevím, jestli si ma bude muset bojovat. Moc nechce. Příštího kola se trošku děsím z důvodu o úbytku jídla, ale hold, se nedá nic dělat. Ta armáda, ta bitva... Tato frakce ti vyhlásila válku. OK. Pořádek. Pořadí síly 13. Povoláme oba klany. A... Oba klany se přidali, výborně, oba klany pošleme do útoku, oni by se mohli oslabit tím bojem a to by nám mohlo dát příležitost požádat o spojenectví, to znamená diplomacie, tak, ale prosím tě kůž, Vomek, ty jsi z klanů... Ty jsi z klanu, co, Mordkin, ty bys mohl, ty máš tady plný regiment, byste mohli nějak koordinovat tohle z toho svý tady válečný. Počkej, proč to? Ano. Teď stále nemá... Klan Mulder. Nebo to nemůžu snad nastavit, když jsou na moři? Tohle posouvání té kamery... Mě začíná... Lehce rozčilovat. Jenom lehce. Jenom jakože docela dost. Ach jo. Víte, bylo vždycky... Pravím, nic se neděje. Počkáme, až přistanou, protože já tady asi nejdou dělat... No, jako ne asi, ale určitě nejdou dělat námořní bitvy, ale... počkáme tedy, až přistanou. My tedy taky přistaneme. Můžeme... mu nabídnout nějaké nové jednotky. Jakože tohle... Potřebujeme určitě mutanti ze stok a znetvoření myšáci se vrátí do boje. Kupíníci z řad kladových krys, no oni mají druhou úroveň, ale to asi zatím nebudeme nějak hrotit. Tak, tři regimenty, to je akorát.
Výborně. Thrin by se mohl vrátit. Aby se nemusel nikam vracet, ten by se mohl vydat do Surpindaru, protože tam hrozí spoura brzy. To je docela blbé, myší koumák. Myší koumák, skavenské sežehnutí si vezmeme. A my než se dostaneme tady k té bitvě, tak si myslím, že se hezky vyléčíme. Tak. Dobře, máme zajímavý příjmy. Kde jsme vzali takový příjmy, to netuším. Jo, už tuším, protože jsme postavili tohle zase. A jsme teďka v minus jedna, no. To jídlo je teda dost špatný. Jak se teda ještě zvednout, teda počkej, nájezdy, že jo? No, nájezdy, jako můžeme dělat nájezdy? No, není kop, protože ve válce jsme jenom s těma elfýma chudákama na ostrově. Si myslí, že se tady před náma schovají, ale to je tak všechno asi. Škoda. To jídlo je špatný. Nasty thing. I eat you, you. Ještěři nám vyhlašují válku. Proč nám všechny ty nejsilnější frakce vyhlašují válku? Spojenci. Hele, oni možná ta konfederace asi nebude tak dobrý nápad teďka, protože ty spojenci si myslím, že by mohli sežrat veškerý ty útoky těch našich protivníků. To by je mohlo oslabit. A náš klan pak... Jasně, samozřejmě, ale dochází jídlo a já budu vytvářet novou armádu, ty jsi taky chytrý dětku. Tak, my bychom mohli udělat tenhle 3000, úplně krása, tohle bychom provedeme obřad, výborně, potřebujeme to, budeme v plus, budeme na nule, hezky. Tak, je zajímavý teda, že jsme... Už, a to je 20%, no to je takový matoucí, jo, tady je 20, že člověk si řekne jako, že to je 20%, že to jsou jako procenta, ale to je množství potravin a je to méně jak 20% z toho, co můžeme mít, no tak. Proč je to přes, ta kamera tady je fakt skvělá. Tady máme bitvu, my si zajedeme do Juateku, to by mi mohlo zvednout trošku náš léčení zvedne, příští kolo budeme v podstatě vyléčení. Thrin rychle do Tor Surpindaru zvednout. Tak, super, pořádek. A ty ještěři parchantělí tady jsou. Okay. Mají strašně jednoduchý začátek ještěři. Jsem za ně teďka hrál chvíli. V podstatě jsem na asi zhruba se kol týče na stejno jako skejvení a ten začátek je výrazně jednodušší. Můžeme tedy použít tu... Dobře, píšou tam něco zajímavého. Upozorníš tak... Nepíšou. Nemůžu. Takže když je na moři, tak nemůžu prostě koordinovat útok. Je skvělý. Ajajajaj. Já bych to mohl poslat na ně, ale to je zatím asi zbytečný. Oni by ty sídla dobili a byli by ještě silnější. Jo, to necháme být asi. Tak. My jsme získali u nich lepší postavení díky těm válkám s elfama a s ještěrama, což je teda vtipný, dobrý. Kult rozkoší, zajímavý kult. Bych se na něj rád podíval, na ten kult. Může mi někdo říct, kde se nachází kult rozkoší. Tak, naši spojenci rozbili tábor. Zaujali táborové postavení. Aha, tak teďka ale. Tak jestli to nepůjde, tak já jsem fakt už asi jeblej, nebo já nevím. Klan Moulder. Ano, vybral jsem tuto frakci, mám tlačítko a nic se neděje. Máme vojenské spojenectví, to znamená můžeme. Co dělám zase špatně, pro boha?
approach progenitor of the Council of 13. Speak demands. Jsou s nima ve válce. Počkej, jak zkusíme toho druhého parchanta. Ne. Prostě ne. Jako, znamená to jako, že oni nechtějí útočit, nebo... Nebo jako... Can I offer assistance? A hele, ono to jde, jenom to musím zmáčknout tu myš asi 40krát. Aha. Ono to jde, ale jenom to člověk musí mačkat furt asi 10krát nebo 20krát, ne jenom jednou nebo dvakrát. Úžasný, skvělý, bomba. Jdeme dál. Mně se nelíbí, jak se tohle záhadně přesouvá, ale můžeme se teda teleportovat tam. Proč se tady nemůžu teleportovat? Momentálně se nemůžeš teleportovat, protože ona postava je momentálně v posádce sídla. OK, když nebudeme v posádce sídla, můžeme se teleportovat. Ano, můžeme se teleportovat. Doufám, mimochodem, že mi tohle nespadne, protože za ještěři je takový bug, který se mi stal, když jsem to hrál, že mi po teleportaci padala hra. Takže buď se uvidíme za chvilku v bitvě, anebo se neuvidíme vůbec. Jdeme na to. No, vidíme se. Dobře. Prapor, co to je? Velení plus 6. Kom potřebujeme dát velení? Nějakým neskušeným tady mutantům ze stok? Oni mají kolo z houby a dělovarpového blesku a noční běžci nějaký, ale to bychom měli porazit. To není problém. Mapa je jaká? Máme přepadení nebo ne? Ne, normální bitva. Ronin. Co je tohle? To je ta malá armáda, tohle ta... Jsou posily, protože jak to, že máme 8. To je hustý, stejně budeme mít 3 zase jenom v bitvě. Sadím se, hele, máme 8. Jo, máme jich 8. Budeme mít 3 v bitvě. Jdeme na to! Musíme to stihnout. Do konce epizody. Nebo udělám pokračování příště. Nějaký příběhová část, že by? Akorát příběhová černá obrazovka. Okej. Tohle se mi prosím pěkně nechce líbit. Nechce se mi klikat na zahájit bitvu, když nevidím, co se děje. To je jako součástí hry, nebo... Další bug? Jestli to je bug, tak ta hra začíná být pěkně zabugovaná teda. Jak se začíná jako ukazovat. OK, dobře. Prý tvrdí, že jeho zbroj je prý lepší než ta moje. V tom případě můj vezmu, ukradnu. Já jsem Krieg, ty nejlepší věci budou moje. Ale tahle hlavě je mazaná, ano. Musím si dávat pozor. Postarej se, ať kladové krysy odpálí ty pasti. Radši, ať zemřou oni, než já. Opalujte kupředu, hned teď začněte bojovat. Zabíjejte, he? Rychle. Opředu. Otočte se sem. Tak. Pál, vy blbci s tím svým pitomým distančním... režimem.
kvílící chaotitová vychřice. Tak, palte. Vytvoř se tady obrané pole. Tak. Wow, tipy. Za klan, za mě. Tak, kolo zdrhá. Haveď se nám nějak. Kde máme ty? Hele, pojďte sem, tak. Kde máme druhý? Zde máme druhý. Tak. Roztáhněte se kousíček, chlapci. Tady se snaží ještě útočit. Noční běžci jsou fakt super. Jakoby jedna z nejlepších asi jednotek, co mají skavení. Si myslím. Za mě. Pojďte rychle dopředu. Co tohle z toho? Morový... morový míši. To jsou jak flagelanti. Trošku pozastavíme jejich posun. Tak. Tak, jdeme dopředu, rychle dopředu. Musíme postupovat. Postupujme. Kde máme naše velitele? Jdeme, kvíku. Tak, 8 sekund do toho. Můžeš seslat varpový blesk. Nemůžeš seslat kamkoliv. Dobrý, kvíku, musíš rychle dopředu. Morový míši, zautočte na tohle. Tady to je vyhraný. Ne, zautočte na tohle. Rychle, kladové krysy, postarejte se o to. A věď, já si zatím dojdu pro svou odměnu. Nasaďte za mě život, ano. Útok. Kde je kvík? Kam já mám dojít? Sem mám dojít, aha. Kvíku, pojď rychle. Tak, ty pojď pomoc. Sem asi. Jdeme sem. Sakryš. To mi nikdo neřekl, že budou mít posily, to je zrada. Zrada, někdo zradil kvíka. Utok! Kde máme ty plamenomečíky, sakra? Co nejdůležitější? Zradili kvíka! Kvíku, zap ho! Co to je? Útok zblízka.
na sebe, samozřejmě, že na sebe, Kvíku. Jako vždy, warpový blesk, pal to tam. A, oh shit. Palte! Vy běžte na blízko zautočit. Vy se stáhněte. Kdo to je, kdo to je, kdo to je? Lurková valečná věc, sakra, naše elitní jednotky jsou poškozeny. Útok! Všechno se šlete! I varpový blesk. Vychřica. Útok. Pál. Kdo zbývá záloze? Pár jednotek tady máme. Zautočte. Vy stáhnout vítězství. Ano. Vítězství je naše. Ještě sešleme warpový blesk. A jakhle ono to chvilku trvá. Let's go. Pojďte. Kdo to je? Kamene žrouti, pojďte se nažrát. Skylení, zbývá už je jedno, ta bitva, to je úkolová bitva, takže nemusíme je pozabít všechny, ale mě to baví. Ha! No dobrý, končíme bitvu. Rozhodné vítězství, achievement dobrodruh, což znamená vyboju úkolovou bitvu. Ano, vyhráli jsme. Ty pláho, kolik toho nasadil. Tyhle úkolové bitvy jsou tak zrádný, že člověk nikdy neví, kolik toho tam přijde. 1000... To je kolik nějakých 1900, no 2400 v podstatě, skoro, tak nějak, uvidíme, tam to bude pak sečtený, proč tady nesečtou, no na té další obrazovce se sečtou, tady ne, tak nevím. Jeli převahu, no, a máme naše havětě daleko lepší. Opět se ukázalo, že jsem blbě využil naše plamenomety, ne, 107 zabitých, dobře jsem využil, morový míši 121, blbě jsem využil tu havěť, ta se tam úplně plácala nesmyslně, lidožrouti jako vždy úplně krásně, jsou skvělé využití, noční běžci super, ty kráso, tady klanový krysy 102, kdo to měl, se podíváme se, musíme to zkontrolovat. Ale 121 marový míši, dobře. Kvík zabil jenom toho jejich lorda, jinak nikoho jiného, prostě ten čekal vzadu. Ten myší koumák je super. Jeho kouzla jsou fajn. I když teda ten blesk, jako efekt je jiný, ale smysl je podobný jako u ještěru, ty mají taky blesk takovej. No ale trošku víc. Odlišit ty kouzla. Možná. Lehce. Třeba, proč ne, že? Takže jo. Úkol splněn. No jo, 2441, jak jsem to říkal, dobře. 17 potravin a jsme zase v plusu. Nice, to jsem potřeboval. Získané potraviny jenom 2, to moc není. O, doplnění o 16% je moc pěkný. To si vezmeme radši doplnění. Tak. Získali jsme stoupence, saboter z klanu nevím. Kvík hlavober má 1500 bodů zkušeností, 30 chaotitů, už se blížíme. Zbroj z chaotitových úlomků, super. To je bomba. Já vám povím, to je bomba toto. No ten díl jako, tady ten... Tohle plácání teda s tím rozkazem, to já nevím, já jsem klikal na banner a nic se nedělo a pak jsem klikl, že jo, na přímo tu postavičku a hned to šlo, nebo po nějakých dalších 5 kliknutích, tak člověče, nevím. Tohle je super teďka, ještě by to chtělo vybojovat nějaký bitvy, no, krysáci prostě musí být furt ve válce, jinak to je špatný s nima.
co tady budeme teda stavět? Tohle, neposkorení kapacita místního verbování, že by 800 to nic není, to vezmeme, jasně, postavíme, ano. Kožešiny, obchodujeme vůbec s někým, obchodujeme akorát s klanem Mulder, jinak s nikým nemůžeme obchodovat. No můžeme, s Citadelou Soumraku, ale ty asi úplně chtít nebudou. Je škoda, že jako u některých je to obchodování úplně zabitý. Má to teda cenu vůbec stavět, ale jo, proč ne, zatím jo. Schopnost armády Skavenská varpová bomba zdejší armády, aha, takže to má jenom tady, to je zajímavý. Otvor hubených. To je taky dobrý, že oni, když budou útočit, tak musí přistát tady a tady a nejbližší sídlo, na který zautočit, je zde, takže když tam bude silná posádka, tak si to možná rozmyslej. Ten obježíží parchán, můžeme ještě někde něco stavět? Nemůžeme, helejte se, času, až zase, sakryš. To je ta bitva. Doplníme to, vymyslíme to všechno příště, já vám teďka děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!